Tak, je 5. října 2020 a konečně mi došel balík po 12 dnech, co jsem si objednal hrníčky s pletením. Doufám, že to bude dobře. Jo. Zabalený je to dobře. Ty jsou velký. Ne! Praskej hrníček! Ne! Praskýho, to už slyším, jak toto. Zabalený to je, ale stejně. Ne! Pane bože, já mám smůlu. Ne! Ten druhý je aspoň v pořádku. Taky ne! Ty vole, to cítím, jak to chutí. Ty vole! To úplně se to rozpadlo. No ty kráso. Pletení je moje vášeň. No to snad není pravda. Přes 500 soudů. No to ne teda. To teda budu reklamovat, teda tohle. No Kristovi rány. Takový, že to mohlo být hezký. Jsem pletařkohlik, no, dělám se srandu, podejte mi jehličce, no ale tohle to je úplně, pletení je moje vášeň. No to je strašný. Tak 12 dní to trvá, než to dovezou, a ještě to dovezou to rozbitý. No to jsem nasranej teda. No to snad není pravda.